Já si úplně nemyslím, že se bojíme očkování, protože očkování je součástí našich životů poměrně po dlouhou dobu. Když si vezmeme očkování, tak tam může být schováno celá řada různých strachů, ať už je to strach z jehel, z bílých plášťů, z nemocničního prostředí. Objevují se informace o tom, že po vakcíně se někomu udělalo špatně nebo měl nějaké nežádoucí účinky. To je informace, která... Říká strašně málo, protože pokud něco probíhá v masovém měřítku, jako je vakcinace, anebo jako třeba masové testování, tak zcela zákonitě se objeví nežádoucí jevy. A tam je zase důležitá věc a nesoustředit se na jednotlivé případy, ale na pravděpodobnost těch jevů, na to, jak často se vyskytují. A k tomu potřebujeme data a informovanost o datech a lidi, kteří těm datům rozumějí. Tady je každá rada drahá, protože pokud nemáte žádné znalosti v relevantních oborech, je to velice těžké se zorientovat. Musíte se řídit nějakou obecnou důvěryhodností a konsenzem lidí. Je důležité si uvědomit, že spoustu informací nemáme, a než někoho, řekněme, přesvědčovat a hledat falešné nebo Zdánlivě pravdivé argumenty je mnohem lepší říct nevím. A to nevím, by mělo možná zaznívat i mnohem častěji ze strany vlády nebo ze strany lidí, kteří jsou zodpovědní za řešení té situace. Jsme v situaci, kdy řešíme zdravotní problém, epidemii a máme sklony. Věřit tradiční profesi, která je s tím spojená, lékařům, ale zrovna epidemie je jev, který je pravděpodobnostní a strašně velkou roli tam hrají věci, kterým rozumějí daleko spíše matematici a nebo informatici. Fámy tady byli vždycky, a dnešní doba je zvláštní v tom, že je mimořádně snadné je šířit. V čím složitějším prostředí žijeme, čím víc informací kolem nás je, tím víc bychom měli věnovat úsilí jejich vyhodnocování. Věříme věcem, které nám řekli, přátelé, ačkoliv oni k tomu třeba nemají nějakou zvláštní kvalifikaci.